Vítej u této večerní lekce jogy, která je pozváním ke sklidnění a uvolnění. Skrze jemný pohyb, dech a pozornost necháme nervový systém zpomalit a tělo znovu objevit svůj přirozený prostor. Dovol mysli sestoupit z hlavy do těla a jen naslouchej tomu, co je právě teď živé. Najdi si pohodlný set, podlož si pánev bločkem nebo složenou dekou, aby se páteř mohla přirozeně napřímit. Jemně se povytáhni za temenem hlavy. Vytvoř prostor v břiše tím, že lehce nadzvedneš žebra, jen maličko, bez napětí. Jemně se povytáhni za temenem hlavy a pak spoj palec a ukazováček. Mezi prsty vytvoř jemný stisk. Ostatní prsty nech prodloužené, natažené. Zavři oči a jen vnímej, jak tato drobná aktivita tě jemně vytáhne vzhůru. Ale bez napětí. Páteř se nebuduje silou. Spíš se organizuje zevnitř. A představ si, že mysl není jen v hlavě, ale nech ji jako jemnou tekutinu sestoupit do těla. Nech jí stékat do ramen, do krku, do lopatek, hrudníku, žeber, břicha, pánve až do konečku prstů. A jen dovol, aby bylo tělo cítěno. A pak jenom naslouchej tomuto prostoru. Tělo se neotvírá silou, ale pocitem bezpečí. Pak nech hlavu stisknout směrem k hrudní kosti, nespěchej a jen vnímej tíhu hlavy. Pak začni kreslit malé půlkroužky ze strany na stranu. Velmi jemně, jako by se pohyb nevytvářel zvenku, ale rodil se uvnitř prostoru krku sám od sebe. Nejde o rozsah, jde jen o kvalitu vnímání. Jako bys uvnitř krku rozvazoval jemně slepené vrstvy tkání. Ne násilím, ale pozorností, která je měkká a vytváří nám prostor. Každý malý pohyb je spíš naslouchání než akce. A možná si všimneš, že s tím pohybem se neuvolňuje jenom krk, ale i dech, možná ramena, i celý hrudník reaguje velmi jemným uvolněním. Jen to zkus pozorovat. A pak vrať hlavu zpátky na střed a jenom s nádechem povol ramena a s výdechem jemně otoč hlavu na jednu stranu, jen tak daleko, kam tě pustí dech, a pak zpátky. Nádech na střed, s výdechem přetáčíme do strany, bez snahy, bez přetlačování, jen pomalu, jako bys pohyb následoval nejenom svaly, ale i svojí pozorností. A jen si všímej, co dělá dech. Možná se jemně zkrátí, možná se objeví jemné napětí. Zůstaň v měkkosti v sobě a dovol tělu, aby se otevřelo svým vlastním tempem. Pak přenes pozornost do ramen, do prostoru, kde jsou lopatky, a začni pomalu kroužit rameny do zádu. A možná si všimne, že lopatky nejsou jen částí zad, ale mobilní struktura, která reaguje na dech. Měj pozornost uvnitř těla, mysl naslouchá a tělo se samo reorganizuje. Pak s nádechem vytáhni ramena k uším a uvolni. Nádech, ramena k uším, chvíli zůstaň, vnímej stažení a s výdechem uvolni. Nádech, vytažení a s výdechem nech ramena klesnout úplně, bez kontroly.
A tím se nervový systém učí rozeznat rozdíl mezi napětím a uvolněním. A někdy teprve tehdy zjistíš, kolik napětí si nesl nebo nesla, aniž bys to věděl nebo věděla. A pak půjdeme na úklony. Konečky prstů pravé ruky přejdi do strany, vytáhni levou ruku vzhůru. Nech pánev tisknout, to je velmi důležité, nepadej do boku a jen vnímej tah vzhůru. A pomalinku přejdi přes konečky prstů do úklonu. Pánev zůstává na zemi, je těžká a ty jenom vnímej vnitřní prostor, který díky dechu, pozornosti vzniká. A pak pomalinku nádech zpátky, ruka stále vytažená, prostor v oblasti bránice a s výdechem vrať zpátky na zem ruku. A pomalinku druhá strana, vytáhni paži vzhůru, vnímej prostor, dech v oblasti bránice, nádech, výdech a přes konečky prstů pomalinku přejdi do úklonu, jemný tah až do konečku prstů a opět jenom vnímej, jak dech tě otevírá zevnitř, jak vzniká prostor mezi tkáněmi. A tento úklon není jenom protahování, je to takové znovu objevování prostoru pro dech. Pomalinku se vrať zpátky, paži nech vytaženou nahoře a pak jenom uvolni zpátky konečky prstů na zem. Přes rozpažení nádech spojí dlaně nad hlavou a výdech ruce do namaskára mudry, ruce před srdce. 3krát pomalu hluboký nádech. Nádech tě spojuje se životem a výdech tě vrací domů. A ty jen seš, žádný cíl, jen klid a prostor, který se objeví, když přestaneme tlačit. Pak si můžeš sesednout z bločku nebo z meditačního polštářku. Chytni pravou rukou levé chodidlo, druhá ruka se podvléká pod lýtko a pomalinku začni pohybovat nohou ze strany na stranu, aby se rozhýbal kyčelní kloub. Jemně povytahuj páteř vzhůru, nech ji spočinout a různě rozhýbávej nohu v kyčli kroužením, pohybováním. A jen vnímej, co se v této části těla děje. Pak vrať zpátky a druhá strana. Ruku podvlíkni pod lýtkem, druhou rukou chytni chodidlo a nejprve jemný pohyb ze strany na stranu a pak také kroužení. Mysl je uvnitř těla, nasloucháme pohybu, vnímáme dech, páteř se jemně vytahuje, pozornost je uvnitř. A pak vrátíme chodidlo zpátky, spojíme chodidla, kolena klesají, pánev je těžká, ale hrudník lehký, páteř volná. Hýbeme pomalu, klidně koleny, pozornost v pánevním dnu. Jen naslouchej tomuto prostoru a ať se oblast kyčlí otevře, uvolní. Dýchej pomalu klidně, nejde o rozsah, ale o návrat do prostoru těla. Pak přes rozpažení hluboký nádech a výdech ruce před hrudník. Nádech, vnímej dlouhou páteř, spojení dlaní nad hlavou a výdech ruce před hrudník. Naposledy plný hluboký nádech do celého těla, do každé buňky a s výdechem spoj ruce před hrudník.
Pak následují pohyby v páteři, můžeme se chytit za kolena a jenom rozkroužíme páteř, jako kdybychom temenem hlavy opisovali kružnici. Necháváme tělo volně pohybovat jemnými krouživými pohyby a jenom zase vnímej. Naslouchej tělu, uvolni ramena, čelist, břicho. A když narazíš na místo, které chce pozornost, tak tam jen chvíli zůstaň. Změníme směr pohybu. A jen pomalu klidně rozhýbáváme v uvolněném stavu naši páteř. Pozornost uvnitř. Mysl naslouchá. A pak se zastavíme a přes konečky prstů pomalu přes ruce přejdi před. A pak, jako kdyby ti byla kůže malá, zkus se rozhýbat jemně v zádech. Pak přes konečky prstů přejdi do jedné strany. Konečky prstů jsou zabořené a zase se jenom jemně zavlň v páteři. Jemně pohybuj. Pak přes konečky prstů na druhou stranu a stejný princip. Pomalý mikropohyb v zádech, v ramenou, v páteři. Nervový systém se neotvírá silou, ale pozorností a pocitem bezpečí. Pak se vrať zpátky na střed, opět návrat k pozornosti do těla, přes rozpažení nádech a výdech dlaně před hrudník. Jen dýchej a procituj tělo, nádech spojení paží nad hlavou, dlaní a s výdechem ruce před hrudník. A pak si jen lehni pomalu na záda, zavři oči a teď už tě jen čeká závěrečná relaxace. Děkuji, že jsi tu byl nebo byla se mnou a pokud chceš, tak celou tuto večerní praxi bez reklam, včetně závěrečné relaxace, najdeš na mém Hero Hero. Sdílím tam další jemné praxe, práce s tělem, dechem, meditace i relaxace, které ti pomohou sklidnit mysl, uvolnit napětí a vracet se více k sobě. Budu ráda, když se tam potkáme.